trávit tento čas a že jsem dostala příležitost pohovořit něco o sobě a o svém přístupu k tvoření s dětmi. Na úvod bych se krátce představila pro ty z vás, co mě vůbec neznáte. Tak já jsem výtvarná pedagožka, lektorka a arteterapeutka a v současné době pracuji na půl úvazku v Centru volného času Lužánky v Brně, kde vedu kroužky pro rodiče s dětmi, keramické kroužky a další výtvarné dílny. Tam pracuji na půl úvazku a na ten zbývající poloviční úvazek jsem doma s dětmi a zároveň u toho podnikám. Do tohoto času potom spadají všechny mé online aktivity, které dělám, to znamená všechny online kurzy, tvořivé výzvy, práce v Facebookové skupině tvoříme společně a celková tady ta osvěta pro rodiče i pedagogy. Krom tady toho jakoby online prostoru se ještě zabývám lektorování pedagogů. Především pracuji s pedagogy mateřských školek, kde vlastně vedu k tomu, jak zařadit a implementovat výtvarnou prožitkovou výchovu do jejich praxe. No a krom práce, tak mám ještě rodinu, 3 děti, které mají 6, 9 a 12 let. Takže všechen ten čas, který mám, musím ještě rovnoměrně rozdělit mezi ně, mezi svého muže a také řadu zájmů a koníčků, které mám. A ještě kdybych doplnila tu profesní stránku, já se nevěnuju pouze tvoření s dětmi, ale takový jakoby další můj záběr je právě arteterapie, kdy pracuji i s dospělými ženami a skrze různé výtvarné techniky a práci s hlínou je vedu k nějakému dalšímu sebepoznání a seberozvoji. Tak, to by asi na úvod bylo takové představení. Tak já vám moc děkuji za představení a hned mě k tomu teda napadá. Mluvila jste o kombinaci práce, péče o rodinu a podnikání, které spadá vlastně do toho půl úvazku, kdy nejste v práci, kdy jste s rodinou, s dětmi doma. Jak jste se dostala, nebo jak se vám to daří kloubit? Mluvila jste i o času pro manžela, tak předpokládám, že se nějakým způsobem ladíte i společně. Jakou máte třeba podporu ze strany širší rodiny a jak jste se k tomu podnikání jako takovému dostala? Co vás tomu inspirovalo? Jo. No, protože já mám 3 děti, tak jsem hodně dlouhý čas strávila na rodičovské dovolené. Já jsem na rodičovské dovolené byla celkem 10 let. Což je dost dlouhá doba a vlastně v průběhu toho času mě jako neuspokojovala pouze péče o děti a čas strávený s dětmi. Já jsem potřebovala nějakou svou další seberealizaci a v té době to hodně zajišťovalo to, že jsem psala knihy o tvoření s dětmi se svou kamarádkou. V průběhu těch 10 let jsme společně napsali 3 knihy, které byly vydané u nakladatelství Portál a to ve mně jako nastartovalo takovou jakoby chuť a touhu předávat vlastně všechny ty informace ještě jakoby jiným způsobem, než takže jakoby, než tou úplně přímou prací s dětmi a s rodiči a dětmi. Jo, protože potom je ten záběr úplně jako jiný. Je rozdíl, když hovoříte a vytváříte program pro 10 lidí v kroužku, nebo když vlastně ten stejný program vy můžete přepsat do nějakého postupu a návodu a podle něho může postupovat potom řada jiných rodičů a pedagogů. A toto se mně vlastně jako velice zalíbilo. A baví mě to dodnes, jo, že nepracuju pouze jenom s tou úzkou skupinou, ale že tu inspiraci může čerpat mnohem více osob.
Já teďka mám například skupinu na Facebooku, ve které je 8 tisíc členů, což je jakoby velký záběr, kterýho si vážím a jsem ráda, že ta inspirace má takový dosah. Stejně tak, když pořádám nejrůznější výzvy tvořivé, tak v nich nemusí být 10 účastníků jako naživo v nějakém kurzu, ale může jich tam být 100-150, což mě přijde výborný. No a co... Takže to mě vlastně jakoby na tom baví. Zároveň mě baví to, že v tom mám určitou jako svobodu a můžu si tvořit, co chci a co mě zrovna napadá a všechny ty své nápady můžu jako realizovat a proměnit no, v to, co potřebuju. Jo, zní to skvěle, moc děkuju. Napadá mě k tomu, jestli byste dokázala vypíchnout nějakou věc, která vám tehdy ten rozjezd usnadnila. Jako, co bylo to, co vám nejvíc pomohlo, a naopak třeba nějakou překážku, se kterou jste se potýkali už tehdy s tou kamarádkou a podařilo se vám to nějakým způsobem zvládnout. No. Mm-hmm. No, mě už v počátku hodně pomohla rodina. To, že jsem vlastně ty knihy jsem sice z velké části psala po večerech, ale měla jsem i hlídání od babiček, takže to bylo moc fajn. Ale hlavně mě to hodně motivovalo, protože to je prostě fajn napsat knihu. A mě bavil i ten proces, protože to znamenalo, že jednak se vídáme s tou kamarádkou, tvoříme společně, jednak musíme pořádat ty živá setkání s těmi rodiči a dětmi, protože na nich jsme všechny ty aktivity zkoušeli a vytvářeli ty postupy a fotili fotky. Takže vlastně ten proces sám o sobě tvůrčí byl nesmírně naplňující. Co mi usnadnilo tu cestu, bylo hlavně to, že já jsem na tom svém podnikání nikdy nebyla úplně závislá, nějak jako existenčně nebo finančně. Já jsem po té rodičovské dovolené nastoupila na půl úvazku do práce, byla jsem tak dohodnutá s manželem, že nám to bude dostačovat, že nepotřebujeme, abych měla nějaký vyšší příjem, a já jsem chtěla prostě málo pracovat, abych měla dost času na děti. Ale vlastně mi to jako nedalo a měla jsem jakoby velkou chuť a touhu rozjet něco svého vlastního, takže jsem krok po kroku začala rozjíždět vlastně online kurz Tvoříme společně a k tomu další přidružené aktivity. A hrozně mě to jako nadchlo a pohltilo a moc mě to baví vlastně dodnes. Ale vlastně jakoby to, že jsem na tom nebyla hned od počátku nějak existenčně závislá, mě hodně pomohlo jakoby v té svobodě, no, že jsem mohla jít svým vlastním tempem a prostě postupovat krok za krokem, jak to bylo aktuálně možné, když u toho mám vlastně ještě zaměstnání a ještě k tomu velkou rodinu. A právě, že před nějakou dobou, dejme tomu před rokem, už se ta situace začala trochu měnit a já jsem zjistila, že to není tak, že já bych měla práci na půl úvazku a to je všechno. Ale najednou to vypadalo, že mám už skoro úvazek celý a proto jsem se rozhodla, že vlastně jakoby odejdu z toho zaměstnání a prostě přejdu úplně na volnou nohu, protože po těch, dejme tomu, tříletých zkušenostech se ukázalo, že to není jenom nějaký zbožný přání, že by to mohlo fungovat, ale že to skutečně funguje, že o moje aktivity a o můj přístup je zájem, že lidi jsou ochotni za něco takového platit a to mě dává jakoby velkou svobodu. No a zároveň chuť se do toho jakoby pustit ještě víc jako profesionálně. Moc děkuju a navázala bych tady dotazem od Veroniky Šancové. Jaké byly největší těžkosti, se kterými jste se potýkala? Mm-hmm. Jo, pro mě největší těžkosti byly všechny takové jakoby technické překážky na cestě. Ono v dnešní době, kdo se trošku jakoby v tom pohybuje, tak
je takový jako by mýtus toho, že to je vlastně jako hrozně snadný nějaký jako online podnikání a jednou něco jako vytvoříte a pak už to je nekonečný automat na peníze a jste najednou bohatí. Ale až v okamžiku, kdy si to vyzkoušíte, jaká je s tím jako skutečně práce a co to ve skutečnosti všechno znamená, tak zjistíte, že to je prostě práce jakákoliv, jak jakákoliv jiná a že obsahuje jakoby část, která je nesmírně naplňující, kreativní, tvůrčí, svobodná, což jako jasně, ale pak obsahuje ještě tu část, která třeba pro mě osobně jako takový jako technický, netechnický typ je jako dost obtížná, jo, počínaje od vytvářením webu nebo nastavování nějakých jako mailových programů, jenom to jako zajistit, aby když máte e-book, který si chcete, aby někdo stáhl, tak nastavit ten proces, aby skutečně k tomu jakoby došlo. To je spousta takových jako malých maličkostí přes různý objednávkový systémy, že pokud člověk fakt jako nemá vůli a vytrvalost a já naštěstí mám ještě k tomu manžela, který je jako technicky zdatný a podporuje mě v tom, tak vlastně jenom díky němu jsem tady tyto věci zvládla, jo, protože dost často jsem byla v situaci, kdy jsem si řekla, že přes tady tu překážku se jako nedostanu, nebo že chtělo se mi to jako opravdu zdát, jo, no. No a je teda tak, že to zvládáte v podstatě vy za pomoci manžela, nebo k sobě máte nějaký tým, nebo využíváte jako služby nějakého technika profesionálního, jo, který vám s tím pomáhá třeba? Dá se to zvládnout takhle, jako že to se to člověk učí sám za pomoci jako rodiny nebo nejbližších třeba? No, já si myslím, že dá se to zvládnout. Záleží, jak moc na sebe spěcháte a jakou hodnotu má váš čas. Všechno to jde jakoby zvládnout, jo? Když člověk má tu motivaci a je ochoten investovat svůj čas, který ale jako v jisté je jako dost drahej a vzácný, protože prostě ho nechcete ho strávit všechny jako za počítačem a chcete se věnovat i sobě a svým dětem. Takže existuje jakoby spousta návodů a spousta informací, že když vy jste to všechno jako prostudovali, tak to samozřejmě jako zvládnete sami na nějaké jako úrovni a může vám to fungovat, ale bude to trvat dlouho, než nastavíte všechny ty procesy, než získáte zákazníky. Jako je to dlouhá cesta. Já jsem to zpočátku zvládala sama. Za cenu toho, že jsem hodně pracovala, dost jsem často pracovala i po večerech, což teďka už mě úplně nebaví, ráda bych ty večery věnovala sama sobě, nebo své rodině, nebo svým zájmům. Takže teďka se snažím najít cesty, jak některé věci delegovat. Takový ty jako rozsáhlejší jsem prostě předala, to znamená, že jako nový web jsem si nechala vytvořit od webdesignérky, nechala jsem si pomoct s texty od copywriterky, když píšu články, tak spolupracuju s výbornou copywriterkou, takže tam tu podporu mám, na korektury mám taky pomoc. Ale přece jenom pořád ještě je tam spousta takových jako drobných technických věcí, které mě jako víc jako rozčilujou, než by mě bavily, no. Tak uvidím, jak s tím delegováním budu pokračovat. Jo, děkuju moc. Tlumočím i poděkování od Veroniky. A když mluvíte o těch dětech, tak bych se ráda zeptala, jestli je třeba vtahujete nějak do toho podnikání svého. Nebo vůbec jako do své práce. Jestli jsou děti jako přítomné, zajímá je to, jestli se toho nějakým způsobem účastní. Mhm. Tak pokud bych vzala jako tu obsahovou stránku, tu výtvarnou, tak do toho je vtahuji od narození v podstatě. A musím říct, že vlastně děti byly jednou z mých velkých motivací, proč jsem se do toho vůbec pouštěla. I na začátku do psaní těch knih, protože já jsem už od začátku hledala způsob,
jak svým dětem zprostředkovat svůj, ten svůj výtvarný svět, jak jakoby vtáhnout do toho, co mě baví, co mě naplňuje a jak bychom to mohli dělat společně, jak bychom to mohli společně užívat. A to si myslím, že se mě docela povedlo a vlastně jsem za to jako ráda, za tady ten, za ty vnější okolnosti, to, že jsem měla jakoby nějaký závazek, dejme tomu napsat knihu a to nás jakoby vedlo k tomu, že skutečně jsme s těmi dětmi tvořili a oni se mnou prošli všechny ty možné aktivity, které jsem v těch knihách nebo třeba teďka aktuálně v těch tvořivých výzvách dělám. A co se týče té jakoby podnikatelské stránky, tak to je vlastně jako taky fajn, tak děti vidí, že pracuji, je to prostě pro ně, že jako pořád sedím za počítačem a něco tam dělám. Vidí, že natáčím videa, sledují mě. Přijde mně fajn, že jakoby mají představu o tom, co ta má práce obnáší. Jednak ta přímá ví, že jakoby vedu děti k tvoření, někdy se těch třeba, nevím, příměstských táborů nebo nějakých kroužků sami přímo účastní. Teďka například pořádám takzvaný týden s hlínou, což je takový online kurz, kdy účastníci zároveň dostanou i balíček, který obsahuje hlínu a knihu, což v praxi znamená, že máme plný byt hlíny, asi 200 kilo nebo já nevím kolik. Takže toho oni jsou účastní, oni prostě mi to pomáhají balit, pomáhají mi to vozit do zásilkovní a podobně. Takže jsou tomu přítomní a za to já jsem jako vděčná, protože si myslím, že pro ně můžu být takovým jako vzorem toho, že jsem si vysněla nějakou práci a jdu si za tím a realizuju ji a oni vidí, co to přináší jednak za benefity, to, že prostě můžu být v klidu doma s nima, i když je karanténa, ale zároveň, jakoby, že to obnáší i nějaké jako stránky, třeba taky ne úplně jako příjemný, že třeba někdy pracuji o víkendu, nebo nemám čas a podobně. Jo, děkuji moc. Narazila jste na tu karanténu. Změnilo se u vás něco zásadně? Teďka s tou situací ohledně koronaviru. Byla jste jako nucená něco překopat, že normálně máte i offline setkání, tak ta patrně teďka neprobíhají. Ale jestli jako došlo k nějaké zásadní změně, třeba i protože děti nejsou ve škole, nebo máte pocit, že v podstatě jedete v podobném módu jako předtím? Tak já do práce jako takové do Lužánek nechodím, protože tam byly všechny kroužky a tak zrušený, takže já jsem na očru. Takže mi zůstala ta práce moje jakoby online. Změnilo se to v tom, že děti jsou prostě doma pořád a já nemám ten čas, který jsem mývala předtím, což byly aspoň jako pondělní a středeční dopoledne i odpoledne, což bylo několik hodin práce, který jsem v klidu mohla soustředěně věnovat práci. To teďka tak bohužel není. Teď to mám nastavené tak, že se mně daří pracovat, dejme tomu, od 12 do 2, do 3, to mám takový jako hájený klid. Samozřejmě, když potřebuju něco akutně, jako třeba teďka natáčíme tento webinář, tak se domluvím s manželem a ten mě vyjde vstříc a dětem zajistí nějaký program. Což je teda velká výhoda, protože vlastně manžel po celou dobu karantény pracuje taky z domu a naštěstí ta jeho práce umožňuje, aby byl flexibilní, aby jsme si vzájemně nějak vyšli vstříc jako v tom, co kdo potřebuje zrovna dělat. Jestli to má ještě nějaký jako další dopad, ta karanténa, tak zatím na mě spíš pozitivní, protože tím, že většina lidí byla nucená se přenést do toho online světa, tak pro mě je to vlastně dobře, jo? Protože jsem zaznamenala třeba jako větší zájem o moje aktivity, právě kvůli tomu jsem uspořádala teďka nově
nebo ještě jednou právě týden s hlínou, který normálně dělám jenom dvakrát ročně, ale říkala jsem si, že využiju toho, že lidi mají čas a prostor a chuť teďka ten čas s dětmi trávit nějak jako smysluplně a netradičně a můžu si vyzkoušet nějaký nový výtvarný techniky a postupy. Jo, perfektní. Moc vám děkuju. Zároveň vyzývám vás ostatní, pokud byste měli jakoukoliv otázku nebo jakýkoliv komentář, nebo třeba byste chtěli sdílet vlastní zkušenost, klidně napište do chatu. Určitě se k tomu na závěr toho webináře dostaneme. Teďka bych vás, Radko, poprosila o vaši prezentaci, o představení svého e-booku Tvoříme s dětmi v domácím prostředí. Mm-hmm. Já si v tuto chvíli taky vypnu mikrofon, ale samozřejmě v případě potřeby se zase hned připojím, jenom teď spíš, aby měla klid, aby tady ani ode mě nešly žádné rušivé vlivy. Dobře, děkuji. Tak, děkuji moc Angelice za předání slova. Já se přepnu tady na svůj druhý monitor, kde mám už otevřený e-book, který vám tady chci odprezentovat. Doufám, že to všichni budete dobře vidět. A potom, pokud byste po skončení tohoto vysílání měli zájem, tak já vám ho můžu nabídnout i ke stažení a můžete tady ty informace mít uchované pro sebe. Protože to, co vidíte, tak je můj úplně první e-book, který jsem kdy v životě vytvořila, asi v roce 2017, kdy jsem pořádala první takové živé přednášky pro rodiče s dětmi o tom, jak s dětmi doma tvořit. A tady tento e-book tvořil jako takovou nějakou základní osnovu, podle které jsem postupovala. A je tam spousta informací, které si myslím, že i pro vás můžou být podnětné, obzvlášť pokud máte doma děti předškolního věku a máte chuť s nimi společně tvořit. Ta struktura, podle které budu vám to povídat. Napřed vám řeknu něco o tom, proč vlastně má smysl s dětmi tvořit a těmito aktivitami se zabývat, jaký to má pro děti i pro vás benefit. Vývoj výtvarného projevu, tak ten trošku přeskočíme, protože to je velice obsáhlé téma. Ale to, čemu bych se chtěla věnovat, tak jsou mýty v souvislosti s výtvarným tvořením, protože řada z nás má určitě nějaké představy a možná trochu jakoby předsudky, co všechno to tvoření s dětmi obnáší a proč se mu chtějí nebo naopak nechtějí věnovat, tak na to se podíváme. A potom tam mám takovou část o nějakém základním výtvarném vybavení, které byste mohli mít doma, abyste dětem nabídli dostatečné spektrum zajímavých výtvarných prostředků, tak aby to bavilo je, aby to bavilo vás a ty děti to nějak přirozeně rozvíjelo. Potom uvidíme, jak na tom budeme s časem. Mám pro vás ještě připravené takové tři typy na tvoření, které bych vám ukázala přímo na kameru tady. A jako poslední věc, co mám pro vás v zásobě, tak jsou nějaké otázky, které jsem pozbírala během dnešního odpoledne ve skupině Tvoříme s prožitkem a na ty bych vám tady ráda odpověděla. Tak. Takže doufám, že vám tady tento harmonogram sedí a pustíme se do toho. Tak. Tak proč vůbec má smysl s dětmi tvořit, kreslit, malovat a tak vůbec? Já často zdůrazňuju, nebo říkám, že tvoření je nějak, jako něco jako další jazyk, který my můžeme používat. A naučíme se ho používat dobře jedině tak, když ho budeme praktikovat. Může to být další řeč, kterou můžeme promlouvat k našemu okolí.
my i naše děti a vlastně všichni jsme různé osobnosti, kteří se rodíme s různým naturelem, někteří jsme více extrovertní, jiní více introvertní a každý přistupujeme k tomu, jak komunikujeme se světem odlišným způsobem. Třeba kdybych vzala svůj příklad, tak já jsem, když jsem byla malá a možná to platí i doteď, jsem patřila mezi ty děti, které si tak trošku jako hájí ten svůj vnitřní svět a s nikým ho moc nezdílí. A právě kreslení a různé tvoření byl pro mě způsob, jak tady tyto nekomunikované věci dostat ze sebe ven, jak je vyjádřit, jak těm ostatním dát najevo, co prožívám a jak to vlastně jakoby ze sebe dostat. Takový obraz, který nakreslíme, tak je to vlastně jakoby způsob, jakým se můžeme projevit, jak se můžeme otisknout do toho vnějšího světa a těm ostatním, co jsou kolem nás, podat nějakou zprávu o tom našem vnitřním prožívání. Je to také prostředek pro to, jak se moci vyjádřit úplně svobodně, aniž bychom mohli mít pocit, že tím někomu třeba ublížíme nebo zraníme. To je také důvod, proč bychom to dětem měli co nejvíce dopřávat, protože oni někdy nemají moc prostoru pro to, aby mohli vyventilovat své emoce, které třeba nejsou jakoby kladně přijímány a právě to, že můžou to vložit do toho papíru, vyjádřit to prostřednictvím kresby nebo malby, může uvolnit ten jejich jako vnitřní přetlak a oni to nemusí nadále držet uvnitř sebe. A je to tento stejný princip, může pomoci i vám jako ostatním. Jo? I proto je vlastně ta tvořivost a výtvarné tvoření skvělé, protože stejně jak tady tu energii můžete uvolnit skrze pohyb, tanec, zpěv, tak i výtvarné tvoření je plnohodnotným kanálem, skrze který tady toto může jít. Dále je tvořivost také něco, co se vám bude hodit v úplně běžném životě, kdy budete muset nějak kreativně přistoupit k řešení problémů, které najednou nastanou. To, že s dětmi už od malička tvoříte, dáte jim třeba nějaký jakoby materiál a oni prostřednictvím nějaké vlastní invence a kreativity z něho začnou tvořit, tak to je právě ten způsob, kterým vy jako stimulujete ten způsob přemýšlení, to hledání jako nových cest a nových řešení a pozbuzujete je v tom, aby tady těmto řešením důvěřovali. Že jakoby to, co vymyslí sami od sebe, takže prostě má právo na existenci a může z toho vzniknout něco dobrého. Dost často se říká, to už jsem říkala, no, že se říká o kreslení, že je to takovou řečí dětské duše. A protože děti do určitého věku, možná až to platí i pro dospělé, nedokážou slovy vyjádřit úplně přesně to, co by chtěli. A právě přes ty nejrůznější obrazy se jim to může dařit mnohem lépe. No a já osobně v neposlední řadě beru tvoření jako způsob komunikace. Jako způsob komunikace mezi dítětem a rodičem. Může to být náš společný čas, který spolu strávíme, vzájemně se poznáme, zjistíme, co komu, v čem je kdo dobrý, co se mu daří, v čem by se mohl třeba někam posunout. A všechny ty výzvy, které nám to tvoření přináší, můžeme zažívat společně a mít z nich radost a dobrý pocit uspokojení. Tak, takže to by bylo ode mě k informacím o tom, proč má smysl s dětmi tvořit a vůbec do toho investovat svou energii.
Tak. A od toho bych se přesunula rovnou k největším mýtům, na které jsem přišla v souvislosti s výtvarným tvořením. Přestože jako dětem nám je tvoření přirozené, každý, téměř každé zdravé dítě si schutí zakreslí, stejně jako se pohybuje, stejně jako mluví, tak i to kreslení je pro něho naprosto přirozené, tak potom v průběhu času a věku nějak tady o tuto schopnost přijdeme. Nastoupí nějaká větší míra sebekritiky, jsme trošku zdeformovaní školským systémem, už nemáme tak velké sebevědomí a dobré sebepojetí a to všechno trošku začne dolíhat i na náš výtvarný projev. A potom v okamžiku, kdy se staneme rodiči a je jakoby jasné, že toto, s tímto tématem tvoření budeme nějak konfrontováni, tak se v nás můžou objevovat tady nejrůznější otázky. Zdali jsme dostatečně kompetentní, aby jsme k tvoření děti vedli, pokud doplňte si cokoliv. Tak. Jeden z těch mýtů nebo jeden z těch důvodů, co někdy odrazují rodiče od toho, aby tvořili s dětmi, je, že oni samotní kreslit neumí a nikdy to neuměli. Cítí se, že jsou handicapováni tím, že oni samotní neumí namalovat kočku, ptáka, slona a mají pocit, že díky tomu to nemůžou naučit své vlastní dítě. Často jsou za tady těmito pocity schované zážitky z dětství a to, že jsme jakoby nejednou dostali zprávu o tom, že to, jakým způsobem my ten svět zobrazujeme na ten papír, tak to není v pořádku, protože to nevypadá dostatečně realisticky. Je důležitý podotknout, že není cílem jakéhokoliv tvoření to, abychom my přesně zobrazovali realitu. Pokud chceme, aby vznikl obraz, který přesně realitu kopíruje, tak je to docela zbytečný nárok. Můžeme si možná vzít raději fotoaparát a budeme to mít s menší námahou a mnohem přesněji. To, co vy můžete poskytnout vašemu dítěti, jakoby oporu nebo jaký impuls, tak to je hlavně to, že vy nemusíte umět kreslit kočku. Naopak to, že ji neumíte kreslit, je velká výhoda, protože vy ho v vozovkách jakoby neskazíte nějakým zjednodušeným schématem kočky. To, co je pro vás důležité, je, abyste tomu dítěti do té tvorby nějak nezasahovali, nic mu nepředkreslovali, nesnažili se mu vnutit nějaké svoje zjednodušené obrázky, Bůh ví čeho, ale abyste ho vedli k tomu, že to, jak ono to aktuálně kreslí, tak to je to správné. To, že dítě má 2 až 3 roky, nakreslí nějakou čmáranici a řekne o ní, že to je kočička, tak vaším úkolem jako rodiče je říct, to je super, to je moc krásná kočička, ta se ti povedla. A dát tomu dítěti nějakým způsobem na vědomí, že to, co ono na ten obraz, na ten papír nakreslilo, je v pořádku. Že ono, a tím mu dáváte i zprávu o něm samém, že ono je v pořádku a to, co dělá, je v pořádku. A toto je jakoby jedna z cest, jak můžete vést děti k tomu, aby oni byli spokojeni s tím, co kreslí, přestože to jakoby neodpovídá úplně nějakému třeba obrázku z knížky. Dětem můžete prospět také tím, že jim nabízíte materiály, které odpovídají jejich věkovým a vývojovým potřebám. To znamená, že 2letému, 3letému dítěti nebudu dávat omalovánku, aby se barvičkama, pastelkama vykreslovalo přesně políčka, protože to jakoby nedává smysl, ale nabídnu mu
nabídnu mu velký formáty, nabídnu mu houbičku, kterou namáčím do barvy, prostě mu dávám ty impulzy, o kterých vím, že ho budou bavit a které ho budou rozvíjet a které nejsou zaměřené na zobrazování reality, ale spíše právě na, na ten proces tvoření, na ten experiment, na to, že to dítě se dotýká barvy, užívá si ten pohyb, má radost, že zanechává stopu. Jo, zbytečně nevystavujeme dítě tlaku, že by mělo zobrazovat něco konkrétního. A naopak ho právě podporujeme v tom, že tvoří nejrůznější čmáranice, protože to je jako důležité období a důležitá fáze pro rozvoj motoriky. Tak. Přejdeme k dalšímu mýtu, co tady máme, a to je, že nemám talent, takže nemá cenu se vůbec malováním zabývat. Tak, my nemusíme ve všech oblastech jako úplně vynikat tady v těch kreativních a expresivních, ale můžou nám přinášet radost, i když v nich nejsme nejlepší. To, že nejsme vrcholové, to, že nejsme zpěvačky na pódiích nebo nějaké baletky v Národním divadle, ještě neznamená, že nás to jakoby nebaví, ta aktivita, a že nám nepřináší vnitřní uspokojení. A přijde mně fajn děti podporovat v tom, že všechny tady ty umělecké expresivní činnosti mají místo v našem životě. A je to naše jako lidské právo se tímto způsobem vyjadřovat. A myslím si, že bychom to měli v dětech podporovat a kultivovat a dávat jim možnost si tady tyto aktivity zkoušet. Pokud dítě nebo vy máte zábrany, tak je fajn vyzkoušet některé z technik, které pracují s náhodou a u kterých není ten výsledek úplně jasný. Jo? Takže nebudeme kreslit zátiší s květinou, když to neumíme úplně a nejsme si tím jistí, ale můžeme zkusit to, že třeba zapijeme barvy a pracujeme ze solí, nebo že si zkusíme nějaké monotypy a otisky. Prostě pracujeme s takovýma technikama, které mají velkou šanci na úspěch a na to, že budou vypadat dobře, i když je vezme, když je bude dělat jakýkoliv úplný antitalent. A právě tady tyto techniky jsou skvělé v tom, že těm dětem dají zažít úspěch a oni zjistí, že to vlastně jako dokážou a že se jim to daří a to je bude motivovat a povzbuzovat v tom, aby v tvoření dál pokračovali. Tak, pak tady máme další mýtus a ten je, že povedený obraz se pozná podle toho, že zobrazené věci vypadají tak, jako ve skutečnosti. Tak, to už jsme tady trošku nakousli, že prostě pokud chceme mít úplně krásný realistický obraz, tak si můžeme vzít raději foťák. Ale vlastně dítě, které má zdravé sebevědomí, je v předškolním věku, tak si vůbec neláme hlavu s tím, jak ten jeho obrázek vypadá. Mu jde opravdu o ten proces tvorby a to, že kreslí a uspokuje jeho samotná ta činnost a nemá většinou nějakou větší potřebu toho jakoby hodnocení. Tak. Další mýtus je, že potřebuji pomůcky a materiály podle nejnovějších trendů. Může se vám stát, nebo jako mně se to někdy stává, že dost rodičů nebo i pedagogů má tendenci používat jako zbytečně takové jakoby materiály, které nejsou dostatečně kreativní, někdy ani moc vkusné.
Mám teďka na mysli, dejme tomu, různé různé polystyrenové prefabrikáty, různé jakoby tvořivé sady, dejme tomu i fimohmotu, nebo prostě nějaký jako takový jakoby materiály, které jsou zbytečně drahý, ale vlastně tu kreativitu ve finále ani tak příliš nerozvíjí. Spíš tady ty polotovary, různý jakoby vyražený, ať už z papíru, nebo z gumy, nebo z bůh ví čeho, dost často tu kreativitu ani moc nerozvíjí. Ve skutečnosti my potřebujeme jako rodiče i pedagogové ve školce jenom poměrně málo základních výtvarných materiálů. A když se s nimi naučíme správně pracovat, když se naučíme mezi sebou kombinovat, když si osvojíme nějaké základní výtvarné techniky, tak se s nimi dá opravdu kouzlit. Já ve všech svých jakoby výzvách i online kurzech vycházím z nějakého svého naučeného repertoáru výtvarných technik, které jsem se naučila někdy před 30 lety na základní umělecké škole. A to, že je mezi sebou vzájemně kombinuji, tak to mi stačí dodnes. A tady tyto techniky, úplně jakoby klasické, učím i své klienty a účastníky. Takže rozhodně nepotřebujete nějaký super trupr nejnovější a drahý pomůcky. Vystačíte si se základníma věcma, ale je zase fajn, aby to nebyla jenom tuška, pastelky a papír do tiskárny. Rozhodně, co se vám vyplatí, tak je recyklace. Můžete používat nejrůznější odpadové materiály od papíru a kartonu všeho druhu, přes látky, staré ponožky a podobně. O tom by mohli hovořit účastníci nedávno proběhlé Reci tvořivé výzvy, která byla zaměřená právě na tvoření tady s tímto materiálem, který už by byl dávno na vyhození. Vy, když budete používat tady ty recyklační materiály, tak docílíte jednak toho, že znovu zpracujete ty věci, které byste předtím vyhodili, učíte tím děti, jak se citlivě chovat k přírodě, a zároveň je jakoby upadlo to slovo. Zároveň tím je vedete k nějakému kreativnímu myšlení, že učíte, jak ty věci, které jsou staré a na vyhození, jak je nově a neotřelé použít, co se z nich zdá všechno vytvořit. Tak. Tak a poslední nebo další mýtus, který tady mám, tak je, že nemá smysl kreslit, pokud nebo tvořit s dítětem, protože to dítě to nebaví. To je dost častý problém, se kterým se na mě rodiče obrací. Že oni by i rádi tvořili, ale vlastně to dítě to jakoby nezajímá, nedokážou ho do toho vtáhnout, nevydrží u toho dostatečně dlouho. Neexistuje na to úplně univerzální řešení, protože to hodně závisí na tom konkrétním jednotlivém dítěti. A těch důvodů, proč tomu tak je, tak může být mnoho. Jedním z důvodů, který to může být, je, že tomu dítěti nedáváte ty výtvarné prostředky, které jsou pro něho dostatečně lákavé a zajímavé. Ve výtvarné pedagogice rozlišujeme takové jakoby dva základní typy, lineární a haptické. Jsou děti, které více inklinují ke kresbě, k lince, k takovým jako drobným detailům. Dlouhou dobu se zabaví kreslením, hrozně to baví a fascinuje a
prostě posadíte k pastelkám a nevíte o nich několik hodin. To je takový jako jeden vyhraněný typ. Pak jsou děti, které jsou více haptické a ty potřebují naopak do toho tvůrčího procesu zapojit svoje smysly, hmat svoje celé tělo, potřebují být prostě v těch barvách ponořené, potřebují je jakoby cítit skrze svoje tělo. A ty baví právě práce s různými jako modelovacíma hmotama, s hlínou, s temperama, s hustýma barvama, se šlikrem. A to oni se dostávají do toho svého živlu. No a potom samozřejmě to jsou takové jakoby dvě hraniční škály, ale ty děti jsou jakoby v různých kombinacích. Tak proto je fajn těm dětem nabízet jakoby různé materiály a různé techniky a sledovat, co je zajímá a co je baví, co je zrovna ta jejich technika velmi oblíbená a potom jakoby to potom ten tvůrčí proces tomu přizpůsobit. Pokud vaše dítě nebaví kreslit, zkuste vytvářet co nejvíce příležitostí pro kreslení. Zkuste ho motivovat náměty, které jsou mu blízké. A to, co nejlepší můžete udělat, je, že mu půjdete vlastním příkladem a sami se do toho kreslení zapojíte a budete tvořit společně s ním, uděláte z toho společnou hru. Jednu věc nebo jeden tip, co pro vás mám tady k tomu společnému tvoření právě pro děti, které moc nebaví kreslit, je, že já mám na svých webových stránkách takzvanou tvůrčí výzvu zdarma, která je věnována právě kreslícím hrám. A ty kreslící hry jsou právě pro rodiče s dětmi, pro děti, které moc jakoby nebaví klasické kreslení. A já tam v 5 dnech ukazuju, jak děti na tvoření naladit, jak to udělat hravou formou. Jsou tam jakoby nápady, kterými vtáhnete do tvoření děti, i které normálně tvoření nebaví. Takže pokud máte takové dítě doma, tak si to klidně vyzkoušejte a tady do té tvořivé výzvy se přihlaste. Tak a jo. A poslední mýtus, co tady mám, je, že výrobek se nepovedl, takže to byl ztracený čas i materiál. Mhm. Tak, co jsem tím měla na mysli? Měla jsem tím na mysli, že jakoby řada z nás, co chce tvořit s dětmi, tak dost často co udělá, tak si otevře internet, případně Pinterest, najde si tam nějaký od pohledu půvabný, krásný výrobek, nakoupí si na to materiál a potom se pustí do tvoření s dětmi a zjistí, že to nedopadlo vůbec podle jeho představ. Že ten výsledek jako neodpovídá té předloze, té fotografii a že ani ten tvůrčí proces nebyl zas až tak jako klidný a půvabný, tak jak si představovali. Jednak si myslím, že tvořit s dětmi podle nějaké předlohy moc nedává smysl. Je mnohem lepší je vést k tomu, aby oni si nacházeli vlastní cestu, vlastní způsob, jak zadané téma pojmout a aby se zbytečně dopředu nesrovnávali s tou předlohou, aby náhodou nebyli zklamané, nebo aby si neřekli, že to jako nedokážou a tak to nemá ani smysl se do toho pouštět. Hodně důležitý je také nelpět na tom výsledku. Berme to tak, že pro nás při tvoření je mnohem důležitější ten proces samotného tvoření, než ten výsledek. V tom procesu se to dítě naučí nejvíce věcí, dokáže si osahat ten materiál, může s ním zkoušet nejrůznější věci, to, jak funguje, jak se s ním zachází.
můžete kreslit společně, můžete se na tom naučit, jak zacházet s chybou a podobně. A to, že ten výsledek potom neodpovídá úplně vaší představě, nebo někdy se dokonce stane, že ho třeba vyhodíte, protože to, co v průběhu vypadalo jako krásná barevná malba, tak se promění v černou čmáranici, kterou si ani nikdy jako nevystavíte, tak to je nejlepší úplně neřešit a opravdu se zaměřit na to, že to děláte pro tu aktivitu samotnou, že to děláte pro ten kvalitně strávený společný čas, že to dítě už jenom to, že kreslí, že vlastně dělá ty pohyby, že si trénuje tu jemnou motoriku, že vyjadřuje nějaké svoje vnitřní prožívání, je dostatečný. A to, jestli vznikne nějaký výrobek nebo obraz, který můžeme někde vystavit, tak je až druhotné. Tak. A to byl poslední z takových šesti mýtů. A pokud vy ještě máte nějaké další jako námitky nebo něco, co znesnadňuje váš přístup k tvoření, nebo proč vy se do něho třeba neradi pouštíte, nebo máte nějakou k tomu otázku, tak mě klidně napište do komentářů. Já teďka nevidím, jestli tam nějaké otázky mám. Jo, já už se tam dívám. Nejsou tam otázky, ale Ivana Šárská se v podstatě připojovala hned k tomu prvnímu mýtu, jakože neumím to, jo, nemá smysl, abych se do toho pouštila, tak mluvíte mi úplně z duše, překonat strach a začít byla opravdu výzva. Mm-hmm, super, jo, děkuju. Já bych k tomu jenom dodala, že jako zkuste využít teďka té své rodičovské role a to, že máte děti a že díky ním se právě můžete znovu podívat na ty tady svoje jako strachy a obavy spojené s tvořením. A nemusíte vybít v té roli toho jako odborníka, ten, kdo jako ví, jak se to dělá, jak se co maluje. Ale můžete si vyzkoušet tu pozici toho, že vy jste s tím dítětem na jedné lodi, že máte jakoby ten stejný výchozí bod, že ani jeden z vás jako nezná to správné řešení, ani jeden z vás neví, jak se správně cokoliv maluje. Ale oba dva zkoušíte a děláte to tak nejlíp, jak umíte a jste jakoby společně na té cestě a tu cestu společně sdílíte a to vás někam jakoby posouvá, prohlubuje váš vztah a dává vám to další benefity. Tak, jo, děkuji. Jo, mě by možná ještě zajímalo, s jakými materiály vy osobně pracujete nejčastěji. Jo, tak já tady mám, to tam mám ještě dál v tom e-booku základní výtvarné materiály v domácnosti. Já to mám tak, že opravdu používám ty klasické potřeby. Takže jsou to hlavně voskovky, suché pastely. Suchýma pastelama myslím takové ty rozmazávací křídy, které jsou úplně výborné a možná je znáte ze svých mladých let. A určitě to je materiál, který doporučuju pro tvoření i s těmi nejmenšími dětmi. Na rozdíl od jiných jakoby pedagogů nebo třeba odborníků na psychomotoriku a tak, já nemám osobně nic proti fixám, takže klidně doporučuji černé pernamentní fixy. A to hlavně proto, že oni je zanechávají silnou výraznou stopu. A ty děti to jako fascinuje a baví, že oni jsou tím strůjcem a tím, kdo tu stopu vytváří. A to je vlastně jedna z těch jakoby zásadních věcí, co ty děti na tom výtvarném projevu baví, že ta stopa, kterou zanechají, jdou vidět. A právě když jim dáme jenom nějaké jako nevýrazné pastelky nebo něco, co tu stopu nezanechává pořádnou, tak je to může jakoby demotivovat a jako nebaví je to. Co se týká barev, tak
Tak používám jakoby standardní vodové barvy, hodně používám i anilinky, což jsou takové ty zářivé, jasné barvy. Co se týče temperových barev, tak tam mám výbornou zkušenost s barvami z IKEA, které jsou v takových jakoby uzavíratelných lahvičkách. Je to takové tak akorát takové jakoby větší množství, zároveň dobře kryjí a výborně se s těma pracuje. Potom jsou určitě fajn prstové barvy, které si můžete buď to koupit, anebo existuje spousta různých jakoby návodů a postupů, jak si nejrůznější prstové barvy doma vyrobit. Když bych potom zmínila nějaké jakoby nástroje, se kterými potom dál ty barvy zpracováváme, tak štětce. Čím menší dítě, tak tím větší a širší štětec. Možná pro ty ještě úplně nejmenší děti lepší než štětec je houbička na nádobí, kterou oni si namáčí do barvy a kterou přímo malují na ten podklad, který si zvolíme. Jednak protože zanechává taky dostatečně velkou a širokou stopu. Druhak protože že když tu houbičku drží, tak se jim dobře uvolňuje zápěstí a nemají tu ruku v křeči, když prostě drží nějaký dlouhý, tenký štětec. A co mám ještě hodně ráda, tak jsou vatové tyčinky do uší, na kterých se velice dobře trénuje špetkový úchop a když namáčíme do tuže černé, tak tím právě třeba můžeme nahradit tu černou fixu a to mají děti taky moc rády. V podstatě i toto je dobrý recept na to, jak vtáhnout děti, co nerady tvoří, do tvůrčího procesu, když jim tam jako připravíte nějaký materiály, které s běžnýma výtvarnýma pomůckama nemají moc společného. To oni jsou potom hrozně jako překvapení a rádi jdou do akce s něčím netradičním. Tak. Další důležitou věcí jsou papíry. Je fajn používat jako co největší formáty. Já preferuju formát A2 nebo A3. Mám hodně dobrou zkušenost s takovýma blokama z Lidlu, co mají, které jsou poměrně jakoby levné a dostupné, buď normálně jenom v té bílé barvě, anebo mají i barevné sady papíru a různých kartonů. Takže ty jsou na tvoření úplně výborné. Pokud chceme ty větší formáty, tak určitě můžete použít různé role balícího papíru, buď zase se prodávají v IKEA, nebo normálně v papírnictví, nebo v hobby marketech seženete role hnědého papíru, který se používají jako podklad při malování. A to vždycky dostane jiný rozměr, když tady tento velký kus papíru dáte buď to na stůl, nebo na zem, nebo ho přilepíte třeba na dveře, nebo na zeď. Hnedka zase vytvoříte jakoby jinou situaci a jiný impuls pro dítě a je snažší ho do toho tvůrčího procesu vtáhnout. Tak, potom určitě je fajn mít krepové papíry, které nejenom, že se používají, tak jak my je známe, na fáborkování tras, ale oni jsou skvělé díky tomu, že skvěle pouští barvu. Takže když je namočíte, tak oni se krásně jakoby rozpíjí a probarvují papír, na který je položíme. S tím se dají dělat velká kouzla a kouzla a zázraky. Tak, ovčí rouno si myslím, že není úplně zas tak zásadní, ale pak tady máme plsti. Plsti ty buď můžete používat na různé textilní koláže nebo na jednoduché šití. A mně se teďka hodně osvědčilo, že používám kuchyňské utěrky, které mají různé, když jsou jednobarevné, buď to růžové, zelené, modré, najdete je ve všech
ve všech obchodech v Albertu a podobně, v oddělení s kuchyňskými potřebami, tak zkuste na ně někdy nakouknout očima, jakože se jedná o výtvarný materiál, a zkuste to s dětmi použít. Jejich výhoda je v tom, že se na rozdíl od postí ještě lépe stříhají a dobře se s nima, prostě dobře se s nima manipuluje a tvoří. No a pak tady mám takové další pomůcky a další pomocníky, které hodně ten proces tvorby pozvednout právě tím, že jsou trochu jakoby netradiční a s tím tvořením až tak nesouvisí. Určitě doporučuji rozprašovač na vodu. To děti hodně baví, když oni sami můžou regulovat to množství vody a stříkat rozprašovačem právě třeba na ty již zmíněné krepové papíry. Zároveň pro vás jako pro rodiče je to super, že jim dáte vodu, ale v takové jako bezpečné formě, protože tím rozprašovačem toho nikdy nevystříkají tolik, že by vám to způsobilo nějakou kalamitu. Zatímco když jim dáte do misky vodu, tak ta kalamita může přijít velmi, velmi rychle. Pak tady mám zmíněné vlhčené ubrousky. A to hlavně proto, že se mě osvědčili jako výborný odstraňovač všech možných skvrn, které v důsledku tvoření nastanou. Takže jako takový první rychlý pomocník po ruce, který mám, abych tady ty katastrofy vzniklé zažehnala. Mám tam také fén na vlasy, který používáme k urychlování schnutí, protože některé ty výtvarné techniky jsou rozfázované na několik částí a sem tam se stane, že potřebujeme ten proces urychlit, potřebujeme, aby uschnula jedna vrstva, aby jsme mohli pracovat potom jakoby s nějakým dalším výtvarným materiálem. Tak i to fénování může být pro ty děti zážitek. A dost často jako na to právě nalákávám různý chlapečky v kroužcích, kteří jako se hrozně brání, ale to fénování jako to je nebaví. A to stejně platí vlastně pro žehličku nebo tavnou pistoli. Jo, že všechno jsou to takové jakoby nástroje z dospělého světa, které ale když my pod patřičným vedením a s nějakým bezpečnostním opatřením těm dětem dopřejeme, tak oni s nimi můžou zacházet a zároveň se cítí jako motivovaně a zodpovědně a to, že mají v tom procesu tvorby nějaké své místo a že i oni přispěli svým dílem k práci. Tak. Takže to by bylo asi tak zhruba k těm výtvarným materiálům. No a já bych tady asi v této fázi tady tu prezentaci postavenou na e-booku uzavřela. Pokud teďka nemáte žádné dotazy k výtvarným materiálům, tak já bych přišla k těm tvořivým typům, co tady mám a ukázala bych vám je teďka přímo tady na kameru, jestli to tak můžeme udělat. A souhlasíte s tím? Tak, já když jsem si připravovala tento vstup, tak jsem si říkala, že by to bylo fajn osvěžit i nějakým skutečným, reálným tvořením a příkladem z praxe. Dobrý je, že náš byt je plný obrazů vystavených a že mě vždycky, když tak potřebuji trochu zaimprovizovat, stačí sáhnout po nějakém díle a na tom potom odprezentuju tu techniku, kterou vám chci předat. První obraz, po kterém jsem sáhla, je tady ten obraz Eiffelovky. A prohlédněte si ho a já vám ukážu, teda já vám řeknu, proč vám ho ukazuju. Tento obraz je totiž vytvořený jako omalovánka. Já mám na svém webu článek, jak si vytvořit domácí omalovánky.
A toto je výsledek právě jednoho z těchto jako tvůrčích počinů, kdy mi můj syn asi v 5 nebo 6 letech, dneska už má 12, vytvořil tady tuto omalovánku. A já jsem si potom sama vymalovala vodovýma barvama. Jaký to má smysl, jaký to má účel? Já sama moc omalovánky jako takové přečištěné nedoporučuju, protože jako z toho kreativního pohledu mě nepřijdou moc, mi to moc nedává smysl, ale naopak to, jak můžu své dítě povzbudit ke kresbě a k nějaké společné hře, je to, že si můžeme každý, že si můžeme sobě navzájem nakreslit svou vlastní omalovánku. Já nakreslím obrázek dítěti a ono ho vymaluje a ono nakreslí obrázek mě a já ho vymaluju. Tím, že budeme kreslit pomocí černé fixy, tak tomu dodáme ten omalovánkový nádech. Zároveň vlastně jakékoliv kresbě toho svého dítěte, tím dáváme najevo, že je jako dostatečná a dost dobrá a že nám slouží, že nám stojí za to se jí zabývat a strávit ten čas jejím vymalováním. Určitě bych to doporučovala i těm z vás, kteří třeba si myslíte, že sami neumíte moc kreslit a přesto vás to láká. Taková jako čmáranice od, v vozovkách čmáranice od vašeho dítěte může být jakoby skvělým takovým jako impulzem, jak se uvolnit do toho vlastního tvůrčího projevu. Protože ono už je to nějak jakoby dané, ono už něco jakoby nakreslilo a vy si jenom to stvárníte pomocí barvy. Určitě vám doporučuji si to vyzkoušet se svými dětmi, připravit si 2 papíry, 2 fixy a potom pastelky nebo vodovky k vymalování a tady tu jednoduchou aktivitu si vyzkoušet. Pokud byste k tomu potřebovali nějaký podrobnější postup, tak si můžete o tom přečíst podrobněji v článku na mém blogu. Tak. A tady tato omalovánka byla tak zdařilá z mého úhlu pohledu, že už zdobí náš obývák asi tak 6 let. Protože můj syn byl velkým fanouškem Eiffelovky a já jsem zase velkým fanouškem jeho kreseb. Tak, takže to byl první takový tip na tvoření, co pro vás mám. Druhý tip je takový recitvořivý a je jim tady tento rámeček z kartonu od Pici a těch u nás v době karantény bylo opravdu hodně. Bych měla tolik krabic na tvoření, že všichni, co jsou přítomní tady na tomto webináři, by měli z čeho tvořit. Z toho kartonu si jednoduše vyřízneme pomocí řezáku nebo nůžek tady ten rámeček. Já ho mám pravidelně čtvercový, ale klidně by to mohlo vypadat tak, že to dítě necháte předkreslit ten tvar. Dělali jsme tento rámeček v recitvořivé výzvě a měli jsme tam rámečky se srdíčkovým průhledem, úplně jako nepravidelnýma lichoběžníkama i s kruhem a všechny vypadaly báječně. Když máme ten tvar připravený, tak potom postupujeme k dalšímu dozdobování a v tomto případě byla použita stříbrná fixa a ta kresba potom mezi tím byla vyplněna vodovýma barvama. Místo vodových barev můžete klidně použít právě zmiňované suché pastely, které dobře kryjí tady ten rámeček, teda tady ten hnědý karton, ale v tom případě to nezapomeňte zafixovat sprejem na vlasy, aby se vám ten pastel dále nemazal. Tady ten rámeček potom můžete použít k tomu, že buď si uděláte nějaké krásné rodinné fotografie, že se vyfotíte právě tady přímo tady v tom rámečku, nebo že si do toho zarámujete nějaký obraz, který děti nakreslí. Můžete ten rámeček vzít třeba i na výlet ven a
rámovat si do něj nějaké přírodní scenérie a krajiny. Tak, takže to byl druhý typ na tvoření ode mě. A třetí, ten je taky recitvořivý a je to tady ten bacil. Vznikl taky v rámci recitvořivé výzvy a je to vlastně takový jakoby míček nebo házedlo. Prostě je to takový bacil, který můžete někoho trefit a on buď onemocní nebo ne, nebo prostě podle pravidel, s jakýma si to hrajete. Tu výplň tvoří srulované ponožky, několik párů takzvaných lycháčů, které už jsou na vyhození. Ty jsme pořádně jakoby srulovali, aby to bylo pevné. A nasunuli jsme na to takový obal, který je vytvořený z rukávu od dětského trika. Ten rukáv je na konci nastříhaný na takové úzké proužky a vždycky svázaný tak, aby to tvořilo tady ty střapečky. Potom jsme to ještě dozdobili barvou a to je taky takovej trošku jako trik, že není to ani barva na textil, ale je to právě barva na text, je to obyčejná tempera smíchaná s trochou lepidla tekutého Herkules, který zajistí to, že se nám ta barva při doteku třeba s vlhkýma rukama nebo v mokré trávě, takže se nerozpustí a zůstane prostě taková, jaká je. Tak, takže to je ode mě takovej tip na bacil. Já mám hodně ráda výrobky, které mají potom ještě nějaké jakoby další použití, které děti můžou použít buď to jako hračku nebo sloužit nějaké další třeba pohybové aktivitě a tak vůbec, což si myslím, že zrovna tady ten bacil je jedním z těch hraček. Tak, takže to byl třetí tip na tvoření ode mě. Tak. Takže to máme za sebou praktické tvořivé typy a já bych teďka pomalu se přesunula k otázkám, které jsem získala u sebe ve skupině. Já si to nastavím a za chvilku vám to promítnu. A já vám mezi tím posílám do chatu odkaz na ty stránky. Už jsem tam dávala předtím odkaz na tu tvořivou výzvu bezplatnou, tak teďka máte odkaz na celý web a tam najdete ty jako příspěvky na blogu, další výzvy, prostě spoustu dalších informací a inspirace. Super, děkuju. Tak, takže já už tady mám připravené otázky, jenom mě Angeliko řeknete, jestli je vidíte v té sdílené obrazovce. Já je teďka nevidím, ale jo, tady na tom vašem druhém monitoru. Ano, jo. Ano. Vidím, vidíte i ostatní. Kdyby ne, tak klidně napište do chatu a pokud nenapíšete, tak to bereme tak, že vidíte otázky. Aha. Super. Tak, já je budu... Tak, můžu? Já jsem dneska k sobě do skupiny Tvoříme s prožitkem psala o tom, že budu vést tento webinář a pokud mají členové nějaké otázky, takže mě je můžou položit a já je tady v tom webináři zodpovím. Sešlo se tam asi 5 nebo 6 otázek, na některé z nich jsme už odpovídali, ale na ty, které ne, tak na ty bude prostor právě teď. Já jenom ještě do toho vstoupím, omlouvám se, ale píšou lidi, že ty otázky nevidí. Mm-hmm. Tak já to zkusím. Možná právě nazdílet i přímo tam na obrazovce. Mm-hmm. A nebo pro vás ostatní zkusit si trošku změnit rozložení té stránky, tak abyste vlastně viděli, protože tady se to zobrazuje tak, že je tu Radka Rubešová Aha. zvlášť a další monitor zvlášť. Jo, už tam vidím, že to vidí. Jo. A takže jak do?
Já to teda vidím, ale vidím to vlastně jako jakoby dalšího účastníka Aha. té akce. Jo, a já přemýšlím, jestli to můžu já nějak změnit. Možná, kdybyste to nazdílela, protože oni, třeba pokud má to někdo zaplé tak, že vlastně vidí toho, kdo mluví, tak vidí přímo vás. Jestli to no, tak teď jsem to, přímo teď, jsem to teď jsem to změnila. A je to? Já to vidím pořád stejně. Jo. A to ostatní. Vidím. Tak ono to asi... Šárská, vidíte nebo nevidíte? Ono, jako i kdyby ne, tak vy stejně zmíníte, že jo, ty otázky. Jasně. Jo. Tak klidně pojďme dál, tak, ať se nás... Tak já budu prostě to považovat za důležité, že je důležité, že já je vidím a čtu je a budu na ně odpovídat. Takže, první otázku, kterou jsem dostala a které jsou vlastně... kterou dostávám dost často, protože mými klientkami a účastnicemi mých kurzů jsou většinou maminky, které mají víc dětí. A ta otázka zní, jak tvořit s více dětmi dohromady. Je to situace, kterou si asi dokážete každá z vás představit, že chcete se pustit do nějakého tvořivého projektu, ale máte tam nějaké batole, které prostě pojídá všechno, co mu přijde pod ruku, rozhazuje pastelky, pak tam můžete mít nějakého předškoláka, kterému musíte věnovat svou pozornost a ještě ho jakoby podporovat a být mu k ruce. A pak tam možná můžete mít už nějaké třeba starší školní dítě, které už je poměrně samostatné. Ale stejně je to situace, na kterou je potřeba se trošku připravit a trochu se těm podmínkám, ve kterých pracujete, přizpůsobit. To, co já bych vám doporučila v takové situaci, je ze začátku opravdu jako vyhodnotit své síly, jestli máte na to se právě tady a teď, tento okamžik, pouštět do nějakého rozsáhlého výtvarného projektu. Protože čím víc dětí, tak tím větší nepořádek a organizační chaos spojený s tím vznikne. Pokud nejste úplně zkušené, tak bych vám doporučovala začít s nějakýma výtvarnýma technikama, které nejsou úplně takzvaní prasící, což znamená, že u nich nevzniká spousta nepořádku, ale zkusit pro začátek něco jednoduššího, co vás nebude tak moc stresovat. Zároveň pokud nejste zkušení, tak je fajn využít třeba nějakého jakoby návodu, buď to v knize, nebo třeba nějaké inspirace, například z mé výzvy, kdy víte, kdy máte přesně daný seznam materiálu, který budete potřebovat, máte daný ten postup, jaký budete aplikovat a to všechno vám vytvoří takovou jakoby oporu a podporu v tom, abyste se jako cítili jistější a byli jste víc v pohodě a v klidu. Tak je fajn jako nemít na sebe jako matka zbytečně velký nároky a klást si za cíl to, aby všichni zúčastnění byli 100% spokojení. Vy byste toho možná jakoby dosáhla, ale řekla bych, že za velmi velkého energetického vypětí. Takže je fajn si jakoby sama v sobě ujasnit, s kterým dítětem chcete vlastně jako nejvíc tvořit. Jo, protože můžete k tomu přistoupit tak, že to nejstarší, tak toto nějak zvládne samo. Ten předškolák, ten bude jako potřebovat vaši pomoc a vy zaměříte tu pomoc a podporu právě třeba na něho. A tím pádem to malé batole, ten malý škodič, tak nebudete se snažit, aby i on, tak to dítě, to nejmenší, dosáhlo nějakého výsledku a plnohodnotného
výtvoru, ale spíše ho necháte, aby tak se tam nějak zabavilo samo. To znamená, že můžete dát buď to do jídelní stoličky a tam mu předložit nějaký výtvarný pomůcky, u kterých nevadí, že je prostě olizuje. Dáte mu takový výtvarný materiál, abyste ho trošku jako zabavili a ono u toho nestihlo napáchat moc škody. A v tomto čase se věnujete tomu dítěti, které potřebuje naopak větší podporu. Samozřejmě, že zase někdy příště to můžete vyměnit a více svou pozornost zaměřit na potřeby toho jiného dítěte. Obecně platí, že nejmladší batolata mají největší radost z různých jakoby, experimentů a že jim jde hlavně na to, jak o to být v tom procesu. Takže mu můžeme dopřát hry s prstovými barvami, ale nemusíme si to zaškatulkovat tak, že jako prstové barvy jsou pouze pro děti jako 2 až 3 roky. Ve skutečnosti ty prstové barvy budou bavit i některé předškoláky a budou bavit i některé školáky. Baví i dospělé, jo? Takže můžete s tím jakoby experimentovat a různé techniky zkoušet s různýma dětma z různého věku. Obecně to tak je, že prostě tvoření s více dětma je náročné a je fajn se na to prostě psychicky připravit, že pravděpodobně to nebude úplně jako procházka růžovým sadem, ale zase ten pocit toho, že jste dětem dopřáli tu tvůrčí příležitost, že oni se mohli projevit a že u toho možná jako vznikne něco krásného, by vás mohla motivovat k tomu se do takových aktivit pouštět. Tak. Další otázku, co tady mám, tak je, co když děti nemají zájem tvořit? Na tu si myslím, že jsem částečně zodpověděla už v tom předchozím povídání, ale můžu to ještě rychle shrnout. Jeden z takových důvodů může být... nemají zájem tvořit. Jeden z důvodů, proč nemají zájem tvořit, je, že třeba nejsou moc zdatné právě v jemné motorice. Proto je fajn je s nimi trénovat nejen jemnou motoriku, ale i hrubou motoriku, začít prostě se s nimi více pohybovat a být více aktivní. A ono se to potom časem přesune vlastně i do té jemné motoriky. Zároveň je fajn vytvářet ty příležitosti, při kterých se ty děti zdokonalují a hravou formou se v těch dovednostech zlepšují. Oni, když se pak budou jistější v tom, že jako dokážou dobře stříhat, že jim jde lepení a skládání papíru, tak potom budou se i do tvoření vrhat s větším nadšením. Velkou podporou může být to, že tvoříte společně s dětmi, že jste s nimi jakoby na stejné úrovni a že tvoříte společně a berete tvoření jako hru a komunikační prostředek a nějaký společný zážitek. Tak. Další otázku tady máme. Jak děti motivovat k tvoření? To možná souvisí i s tím předchozím, s tou předchozí otázkou. My vždycky ty děti můžeme motivovat buď nějakým tématem, které je zajímá. Když víme, že kluky baví hlavně auta, tak je buď můžeme to téma vnést do tvoření, nebo můžeme klidně ty auta a autíčka použít přímo k malování. To už prostě záleží, jak to nastavíme. Prostě využijeme toho tématu, které děti jako baví a fascinuje a vneseme ho do toho tvůrčího procesu.
Druhý způsob, jak můžeme děti vtáhnout, je právě jako nějakým netradičním výtvarným materiálem. A teďka nemyslím, že to musí být nějaký speciální druh barev, který ještě neviděli, ale dejme tomu, když máme téma ptáčku a nějakých jarních hnízdeček a podobně, tak to, že dětem ukážeme peříčko a tím peříčkem ho trochu polechtáme a chvilku si o něm povídáme a zkoumáme, co všechno se s ním dá dělat a jestli se s ním třeba nedá náhodou i malovat nebo komu by tak mohlo patřit, tak jakoby skrze to, ten prožitek to dítě také můžeme velice dobře vtáhnout. A já vlastně na to mám postavené své tvořivé výzvy a veškeré náměty, které předávám, že té motivaci věnuju podstatnou část a že se právě jakoby snažím ty děti skrze nejrůznější hry a aktivity do toho tvůrčího procesu vtáhnout, protože si myslím, že potom to na tom výsledku nebo na tom jejich tvůrčím zápalu jde poznat. Tak, co další otázku tady máme, co s přílišnou sebekritikou. Je tím pravděpodobně myšleno, že to dítě není spokojené s tím, co nakreslí. Samo si haní obrázek, nechce kreslit, protože prostě má zkušenost s tím, že to jako neodpovídá jeho představám, nebo možná někdy někdo se špatně vyjádřil k jeho obrazu. Tak, můžeme tomu předejít tím, že použijeme nějaké techniky, které se tomu dítěti zaručeně povedou. Že tam nebude prostor pro to, proto dát slovo tomu vnitřnímu kritikovi. Můžeme vlastně použít i ten argument, o kterém jsem tady hovořila, že se jakoby snížíme na tu úroveň toho dítěte a společně pracujeme na tom, že chceme kreslit a chceme se v tom nějak dál rozvíjet a i když ani jeden z nás v tom není nějak extra super dobrý, tak stejně nám to může přinášet radost a může nás to bavit. Přemýšlím, jestli mě ještě něco napadá. Často se toto bude dít dětem, kteří jsou k sobě sebekritičtí jako obecně. A projevuje se to právě i tady, tady v tom procesu tvorby. Takže jednak ty děti podporovat a povzbuzovat, nesrovnávat je s ostatními, nevytvářet ty příležitosti, ve kterých jako porovnáváte, že někdo něco jako namaloval krásně a ono špatně, ale brát to tak, že jako to, jak to nakreslil, tak to je prostě to, jak to nejlíp dokáže a pokud se chce zlepšit, tak prostě musí víc kreslit. Já to často říkám, to jsem často používala tak tento argument k své dceři, která vždycky hrozně obdivovala, jak nádherně kreslím a jak ona to jako nedokáže. Ale já jsem jí na to řekla, že jako jo, že hezky kreslím, ale je to taky proto, že mě je 40 let a že už mám za sebou řadu prokreslených let a řadu zkušeností a díky tomu jsem se prostě zlepšila. A že žádná dovednost se nevybuduje jako ze dne na den. Málo kdo se jako narodil nějakým talentovaným kreslířem. Prostě potřebujeme proto vyvinout nějakou iniciativu a prostě tuto dovednost trénovat. Tak.
Jak nalákat na tvoření dva neposedné kluky? Tak, to je další otázka, kterou jsem dostala. Já vím, na co je nenalákáte. Nenalákáte je právě pravděpodobně na pastelky a na omalovánky. Neposední kluci budou chtít trošku víc akce. Budou chtít, aby do toho tvoření byl zapojený pohyb a budou chtít, aby tam hrála roli nějaká jako skutečná hmota, vůči které oni se můžou nějak jakoby vymezit, postavit, kterou můžou jako ovládnout a proměnit. Bude pro ně super, když jim dáte nějaké krabice z kartonu, který oni budou moci přeměnit různýma nástrojema, ať už na automobil, nebo na hrad, nebo na nějakou jakoby stavbu, na dům. Je bude prostě bavit práce s těma jakoby výzvama. To, co myslím, že by je mohlo nadchnout, tak je třeba práce s hlínou nebo s nějakýma modelínama a těstama, kdy vlastně potřebují do toho tvůrčího procesu dát tu svou sílu a tu energii a vidět, že po tom, že do toho materiálu nějak zasáhli, tak on se jako proměnil a nějakým způsobem se mi jako poddal a oni budou mít ten pocit toho, že ho jako přemohli. To, co je vtáhne do tvoření, tak bude to, když jim dáte nějaké jako opravdové nástroje. Pro nejmenší z nich to můžou být nůžky, kterými naučíte stříhat, už když budou malí a tím jim dáváte jako velký dar, že když se to naučí dost brzo ovládat, tak oni pak budou velice jako samostatní a budou si moct vystříhnout to, co budou potřebovat. Pro starší děti to může být třeba řezák, řezací nůž nebo práce stavnou pistolí. Jo, to jsou všechno takové jako trošku dospělácké věci, ale které ti kluci mají rádi a budete bavit. Tak. Tak a teďka tady mám takovej dlouhý dotaz. Je to takové jako zkušenost jedné maminky. Já vám ji přečtu. Syn 4 roky řekne, že jde tvořit, vytahá spoustu materiálu, rozstříhá, pomatlá lepidlem, jde od toho, je z toho akorát změnit materiálu, ani on v tom žádný výsledek nevidí. I když se to snažím recyklovat, štve mě to plýtvání. Jak mu vysvětlit, že je dobré si promyslet aspoň téma tvoření a dojít k nějakému finále? Tak. Tady si myslím, že to je trošinku ta situace, která vzniká, takže může být důsledkem toho, že to dítě má nepřiměřené množství jakoby svobody a své vlastní volby. Z určitého úhlu pohledu my chceme tomu dítěti dopřát co nejlepší, dát mu široké spektrum materiálu, ať si vybere, ať si udělá, co potřebuje. Ale je možné, že některé děti jsou právě tady tím množstvím zahlcení a vůbec jakoby si s tím nedokážou poradit. Takže tady jakoby to zmatečné prostě použití jako všeho možného, co mi přijde pod ruku, je jakoby důsledkem toho, že to dítě je v tom tak trochu jakoby ztracené. A je to právě jako na nás, jako na rodičích, aby my jsme vytvořili tu situaci a přizpůsobili to tomu dítěti tak, aby mu v tom bylo dobře. Já to často tak dělám, i když vím, že v průběhu toho tvůrčího procesu budeme používat, nevím, třeba jako 10 nějakých jako výtvarných materiálů, tak já, čím jsou ty děti mladší, tak tím víc si dávám pozor na to, abych ty materiály jim ukazovala a dávala k dispozici postupně. Protože prostě oni, když tam budou mít nachystaný
pastelky, vodovky, třpity, peříčka, nějaký vystřižený věci z filců, tak oni jako neví prostě, co dřív si vzít. Ale pokud my ten tvůrčí proces postavíme na tom, že jako jdeme krok za krokem a postupně jim přidáváme ten další a další materiál s tím, že ho používáme zároveň i jako nějakou motivaci a jakoby pouzbuzení k tomu dalšímu kroku, tak tím nám může udělat ten materiál skvělou službu. A to dítě tím u té činnosti jakoby podržíme a vlastně ho nutíme využít tu jeho vlastní jako tvůrčí invenci jako do maxima. Až ono si úplně neví rady, tak já můžu říct, no a tak mě ještě napadlo, můžeme tam přidat třeba jako tady to peříčko, co říkáš. Jo, ale nenechávat úplně to všechno v rukou dítěte, ale být tam v pozici toho dospělého, který má kontrolu nad tou situací a rozhoduje o těch zdrojích, jestli budou vyplýtvané či nikoliv a jakým způsobem, jestli ten způsob bude jakoby smysluplný nebo naopak trochu jako destruktivní. Tak. A pak tam byla už poslední otázka, jak tvořit dostupných materiálů, ale to si myslím, že jsme už si zodpověděli, když jsme projížděli ten e-book. Takže to jsou v tento okamžik všechny otázky, které já jsem měla ze skupiny. Já se podívám, jestli tady se nám vynořila nějaká nová otázka. Vypadá to, že ne, že otázku Ivany jsem zodpověděla. Tak, takže asi pokud teďka tady nemáte k tomu žádné dotazy, tak z mé strany je to všechno. Já poprosím Angeliku, aby se k tomu vyjádřila, jestli ještě je něco zajímá, nebo je něco, co bychom měli doplnit. Moc děkuji, já bych to opravdu teďka nechala v podstatě na ostatních účastnících, kdyby je ještě něco třeba napadlo, že by se teď zeptali, anebo možná i podělili o vlastní zkušenost, pokud mají zájem. A nebo jestli vás třeba napadá ještě k té otázce Ivany něco na doplnění, s čím se třeba setkáváte i ve svých online kurzech, jo? Jestli jak tam třeba jako rodiče řeší tady tu přílišnou sebekritičnost dětí, nebo nechuť dál potom pokračovat, jestli vás k tomu třeba napadá ještě nějaký tip. Jinak jako z mého pohledu bylo zodpovězeno vše podstatné. Mně ještě jeden z typů, co mě napadá, je vlastně jakoby jít tomu dítěti vlastním příkladem, jo? Že i když ono se jakoby sekne a nechce dál pokračovat, tak vy dál pokračujete v práci a pracujete si na svém obraze nebo pracujete jako s jiným sourozencem a prostě ukazujete mu jakoby svým vlastním příkladem to, jak ten tvořivý proces může probíhat. A ono třeba tentokrát jako je seknutý, ale prostě může vás po očku pozorovat, jak vy sami si s tím poradíte a může to být pro něho motivující se v nějaké jako příští tvořivé situaci k tomu postavit jinak. Tak moc děkuju za doplnění. A protože se nám tady žádný další dotaz neobjevil, tak já bych jenom zopakovala to, co zaznělo na začátku. Ten webinář jsme nahráli, takže bude k dispozici. My ho jednak vložíme do události pod stránkou Unie rodičů, jednak ho samozřejmě bude mít k dispozici Radka, která ho zase může sdílet na svých fórech, ať už na Facebooku nebo na webu. Určitě není problém třeba pozvat ke zhlédnutí i vaše přátele nebo známé, o kterých si myslíte, že by je to zajímalo. Tak vám teda na závěr velmi děkuji za společně strávené odpoledne, za to, že jste se připojili k našemu webináři. Vám, Radko, moc děkuji za to, že jste přijala pozvání a ten webinář pro nás udělala.
a budu se těšit na viděnou někdy příště, při nějaké další příležitosti. No, já ještě jednou moc děkuju za pozvání a za tady tu příležitost s vámi tady naživo pobít. Je to pro mě poměrně jako nová zkušenost a jsem ráda, že to docela dobře funguje. Já bych potom byla určitě ráda za nějakou zpětnou vazbu od vás účastníků, jak moc vám to přišlo přínosné, jestli jste se tady dozvěděli nějaké nové informace. A pokud vám moje myšlenky a jakoby tvořivé nápady připadají blízké, tak bych vás moc chtěla pozvat k sobě do facebookové skupiny Tvoříme s prožitkem pro lektory, pedagogy i rodiče. Musím říct, že tam je velice jako podpůrné prostředí právě pro všechny, kteří jsou jakoby stejně naladění a přistupují k tvoření jakoby s prožitkem a s důrazem na proces a bez nějakého jakoby tlaku na výkon a na výsledek. A jak už jsem tady zmiňovala, tak určitě bych doporučovala ještě tvořivou výzvu zdarma, kterou najdete u mě na webu, ve které si můžete prakticky se svými dětmi vyzkoušet řadu tvořivých her a tak si na vlastní kůži zažít to, jaký to je tvořit společně s radostí, s hravostí a tak vůbec. Takže ještě jednou moc děkuju za vaši pozornost a za to, že jste to tak dlouho vydrželi. Děkuju a nashledanou. Jo, já jenom ještě doplním, že se nám tady objevují poděkování. Moc děkuji, bylo to velmi přínosné, ráda se k webináři zpětně vrátím. Díky vám dělám já i syn pokroky. Těším se s vámi na Hlínu. Také děkuji, výzvu vyzkouším. Já jsem tam zase ještě jednou vložila odkaz na tu tvořivou výzvu do chatu, takže to snadno najdete. Ještě jednou teda poděkování i ode mě a přeji vám všem krásný zbytek dne. Naschledanou. Naschledanou.